Vítejte u sledování zpráv zpravodajství Bulva. Dobrý večer. Bez ohledu na výsledek soudním přestát versus dělnická strana, byl již v těchto dnech její předseda pan Tomáš Vanda obžalován. A to ze dvou závažných trestných činů. Z vraždy a ohrožování mravní výchovy mládeže. Byl to totiž právě on, kdo svými rozpaky, vyhýbavostí a především svou brilantní právní činou popravil neonové hnutí v této republice, u kterého je navíc značně sporné, jestli vůbec existuje. Protože Tomáš Spravedlivý neustále tvrdí, neznám. Českým neonkám tedy zhasly poslední naděje na legitimní zviditelnění v české společnosti. A nezbývá jim nic jiného, než opět onanovat na svých webech. Což státní zástupce vzhledem k nízkému věku většiny neonek klasifikoval jako ohrožení mravní výchovy mládeže.